Ahoj všichni, vítejte u dnešního filmového shrnutí. Dnes se společně podíváme na snímek Predátor, kořist, který patří do slavné série o predátorech, mimozemských lovcích, kteří cestují napříč galaxií a hledají silné soupeře. Jenže tentokrát se děj neodehrává v moderní době se samopaly a armádou, ale vrací nás do počátku 18. století, mezi kmen Komančů, na území, kde příroda vládne a kde člověk přežívá jen díky odvaze, dovednostem a respektu k okolní divočině. Tohle prostředí dává příběhu úplně nový nádech. Predátor, technologicky vyspělý lovec, se tu střetává s lidmi, kteří mají jen luky, sekery a kopí. A právě v tom spočívá kouzlo i napětí celého filmu, jak si poradí mladá žena, bojovnice, která je od začátku podceňovaná, když se proti ní postaví monstrum z jiné planety. Hlavní postavou je Naru, mladá dívka z kmene Komančů. Je bystrá, odvážná a od malička má sen stát se lovkyní. Jenže v očích svého kmene je stále spíš tou, kdo by měl sbírat byliny, pomáhat se zdravotní péčí a starat se o jiné. Je určen mužům. A právě tenhle střet mezi očekáváním komunity a její touhou po svobodě a dobrodružství tvoří základní osud celého filmu. Naru má ale podporu svého bratra Tábeho. Ten je už uznávaný bojovník, silný, odhodlaný a přestože sestru občas krotí a radí jí, aby nepřeceňovala své schopnosti, ve skutečnosti jí věří. Tábe je taková kotva mezi Naru a kmenem, rozumí jí, i když ji nedokáže vždycky bránit. Jednoho dne Naru spatří na obloze zvláštní světlo, připomínající ohnivou stopu padající z nebe. Pro ně to znamení vnímá to jako poselství, že přišel čas jejího vlastního velkého lovu, zkoušky, při níž dokáže, že je skutečnou lovkyní. Jenže ve skutečnosti je to něco jiného, přistávající loď Predátora. První napětí, hrozba pumy. Do vesnice se brzy dostane zpráva, že v okolí řádí puma, která už napadla jednoho lovce. To je okamžik, kdy Naru cítí šanci. Připojí se k lovecké skupině, i když se na ní ostatní dívají s despektem. Očekávají od ní spíš její ošetřovací dovednosti. Během stopování si všímá neobvyklých věcí, zlomených větví, podivných velkých stop. Něco jí říká, že v lese číhá ještě jiný nepřítel. Ale muži poslouchají jen Tábeho a soustředí se na šelmu. Naleznou zraněného lovce a rozhodnou se ho odnést. Tábe a Naru a pár dalších lovců se rozhodne zůstat a najdou doupě oné pumy. Rozhodnou se tam na ní počkat, nachystají návnady a pasti a jsou připraveni k boji. Když pak dojde k přepadení v noci, několik lovců je pumou náhle přepadeno a zabito a nakonec je to Naru, kdo čelí pumě tváří v tvář. Ukazuje odvahu, ale boj se nedaří, puma ji zavede do pasti a v poslední chvíli, kdy na Naru zaútočí, se mladé bojovnici povede pumu zasáhnout oštěpem. Moji ale svrhne ze stromu, na kterém bojovali, a zraní a Naru ztrácí vědomí. Zachrání ji až Tábe, který pumě zasadí smrtelný úder. Odnese zraněnou Naru až zpět do vesnice a vrací se do lesa pro trofej ze zabité pumy. Po nějaké době se vrátí do vesnice s její hlavou a je oslavován jako hrdina. Pro Naru je to bolestná porážka, nejen že nedokázala zabít pumu, ale navíc si uvědomuje, že stopy, co viděla v lese, nebyly obyčejného zvířete. Film nám postupně ukazuje, jak se Predátor seznamuje s novým prostředím. Je maskovaný díky své neviditelné technologii a sleduje okolní faunu. Nejprve narazí na menší kořist, třeba hada. Poté se zaměří na vlka. A vždycky se ukáže, že není jen pasivní pozorovatel, ale aktivní lovec, který měří síly se zvířaty a nakonec je brutálně zabíjí. Chvíli poté vidíme, že se Naru rozhodla vydat svojí vlastní cestou na stopu tomu záhadnému zvířeti, jehož stopy tehdy zahlédla a které měly ostatní za stopy medvěda. Chvíli se připravovala a poté společně se svým věrným loveckým psem Sariem vydá na cestu. Po cestě se málem stane obětí bažiny, ale její schopnosti ji zachrání, vydá se umít k nedaleké řece a po chvíli vystopuje nedalekého medvěda grizzlyho, který má na sobě jizvy a je tedy zřejmé, že už s něčím bojoval a nejspíš vyhrál. Medvěd vypadá jako naprostý pán lesa, mohutný a nebezpečný. Naru je u toho, když se medvěd dostane do útoku a hrozí, že ji roztrá. Jenže do boje vstoupí Predátor. Souboj je brutální, plný syrové síly. Nakonec Predátor medvěda přemůže a když zvíře vykrvácí, jeho krev pokryje maskování lovce a na okamžik odhalí jeho siluetu. Naru s hrůzou si uvědomuje, že tady stojí tváří v tvář něčemu, co není z tohoto světa. Rozhodne se utéct a po chvíli je v lese objevena svými lidmi, které poslal její bratr, aby ji našli a dovedli do bezpečí. Ti ji neposlouchají, když jim říká, že je blízko něco nebezpečného, co ještě nikdy neviděli, a když se na chvíli v lese zastaví, aby nabrali dech, tak se na scéně k jejich velkému překvapení objeví Predátor, který je začne jednoho po druhém zabíjet. Boj sice vypadá na chvíli poměrně vyrovnaně, podaří se jim Predátora zranit, ale nakonec jsou skoro všichni zabiti a Naru společně s posledním přeživším ze skupiny se rozhodnou utéct z kraje lesa do vysoké travnaté louky, kde se ukryjí.
Po chvíli se ale predátor objeví a začne mířit laserovým zaměřováním na jednoho z nich a tak se rozhodnou utéct. Predátor to ale nevzdává a velice rychle se vydá za nimi, vidíme záběr, jak moc rychlá a nezastavitelná síla to je a bohužel se mu povede dohnat a v momentě zabít posledního indiána, který utíkal společně s Naru. Se povede přes louku doběhnout na kraj další části lesa, kde ale padne do lovecké pasti, kterou tam nastražila skupina lovců kožešin. Jelikož v té chvíli nebyla hrozbou, predátor ji nezabije a odejde. Je ale zajata a omráčena lovci a probouzí se později večer, kdy zjistí, že lovci zajali i jejího bratra Tábeho a jejího věrného psa Sariho. Jeden z lovců na ní promluví jejím jazykem a ptá se, co viděla, ukáže jí podivnou svítící krev na listu, kterou nalezli, a požádá ji o pomoc s nalezením samotného predátora. Naru ale odmítá a tak jsou oba i s jejím bratrem svázáni uprostřed mýtiny, protože je chtějí lovci použít jako návnadu. Jenže predátor se nedá nachytat. Jakmile se objeví, past se obrátí proti samotným Francouzům. Začne krutý masakr, predátor likviduje lovce jednoho po druhém pomocí svých zbraní, štítu, neviditelnosti i čisté síly. Ti, kteří si mysleli, že zvládnou lovit, se stávají jen kořistí. V poslední chvíli aktivuje jakési zařízení, které po nějaké době zlikviduje samotný střed mýtiny a tím zabije většinu lovců. V chaosu se Naru a jejímu bratrovi podaří utéct a zároveň získat nové zkušenosti. Všímá si, jak predátor vybírá své cíle, že neútočí na ty, kdo jsou zcela bezbraní, ale hledá soupeře. Zjišťuje i to, že některé věci ho mohou oklamat. Naru dorazí do nedalekého tábora lovců, kde bojuje s pár lovci, které se jí podaří přemoci, a objeví se jeden z posledních přeživších lovců, který je vážně zraněn a přišel o chodidlo na jedné noze. Poprosí ji o pomoc s tím, že když mu Naru nabídne byliny, co fungují jako anestetikum, tak jí ukáže, jak používat jeho střelnou zbraň, kterou bude moci v budoucnosti použít. Jakmile mu dá bylinky proti bolesti, nastoupí i jejich vedlejší efekt, což je dočasné snížení teploty celého těla. V tu chvíli se v táboře objeví predátor a Naru se schová kousek od jeho středu. Predátor prochází táborem a hledá další přeživší, když vidíme, že snížení teploty těla způsobené bylinkami má za následek to, že predátor toho zraněného lovce nevidí nebo si myslí, že je mrtvý. Vypadá to, že lovec přežije, ale predátor mu stoupne na nohu a lovec zařve bolestí, v tom momentě je lovec zabit. Na to tam doběhne její věrný pes Sari a predátor se ho chystá zabít, Naru chce zasáhnout, ale v momentě se za predátorem prožene na koni její bratr, který ho udeří do hlavy, srazí mu masku a tím odpoutá jeho pozornost. Predátor se pokouší použít své zbraně se zaměřováním, ale zjišťujeme, že to bez masky, která mu spadla na zem, nejde, sice si ji po chvíli nasadí, ale i tak je nucen bojovat zblízka. Naru se znovu setká se svým bratrem. Společně se snaží bojovat, ale predátor je příliš silný. Tábe se obětuje, aby sestra měla šanci přežít. Jeho smrt je pro Naru obrovskou ránou, ale zároveň momentem, kdy se definitivně rozhodne, že s tímhle monstrem musí sama skoncovat. Naru využívá všechno, co se kdy naučila. Vzpomíná na léčivé byliny, které dokážou ochladit tělo a tím ji učinit neviditelnou pro predátorův termovizní zrak. Připravuje si zbraně, pasti a plánuje každý krok. Závěrečný střet je napínavý, protože není založený na síle, ale na důvtipu. Naru si uvědomuje, že predátorova vlastní technologie může být použita proti němu. Chvíli s ním svádí souboj i s pomocí svého psa Sari a po chvíli ho přiláká do pasti, bažiny, ve které se málem předtím sama utopila, a nakonec způsobí, že jeho vlastní střelná zbraň, maskovaná hlava z projektily, zasáhne jeho samotného. Predátor padá a tentokrát vítězství náleží jí. Naru se vrací zpět do svého kmene. Nese s sebou důkaz o svém vítězství, hlavu predátora a zbraň. Tentokrát už ji nikdo nespochybňuje. Stává se hrdinkou, uznávanou lovkyní, která dokázala nemožné. Film tak končí obrazem dívky, která překonala očekávání, dokázala sobě i ostatním, že má na to být bojovnicí, a zároveň přinesla do světa predátorů nový rozměr, střet technologie a tradice, syrové přírody a lidské chytrosti. Zajímavosti z natáčení. První film s predátorem v indiánském prostředí, tvůrci chtěli ukázat predátora v úplně jiném čase a prostředí než dříve. Proto se rozhodli zasadit děj do roku 1719 a propojit ho s kulturou kmene Komančů. Autenticita jazyka: film má kromě anglické verze také kompletní dabing v jazyce Komančů, to je mimochodem poprvé v historii, kdy celovečerní film vyšel celý v tomto původním jazyce. Amber Midthunder jako Naru, hlavní herečka Amber Midthunder, znáš ji třeba ze seriálu Legion, prošla intenzivním tréninkem, učila se ovládat luk, vrhat sekeru a pohybovat se v přírodě tak, aby působila opravdu jako komančská lovkyně. Sekera na laně: Naru používá ve filmu vlastní vynález, sekirku připevněnou na provaz, kterou může vrhat a zároveň si ji hned přitáhnout zpátky. Tenhle nápad nebyl původně ve scénáři, ale vznikl až během tréninku a stal se ikonickým prvkem postavy.
Kostýmy a rekvizity, většina oblečení i zbraní Komančů byla vyrobená podle historických podkladů. Tvůrci spolupracovali s poradci z řad indiánských komunit, aby film působil co nejautentičtěji. Medvědí scéna, ta slavná scéna, kde predátor bojuje s medvědem, byla kombinací digitálních efektů a skutečného cvičeného medvěda, který byl nasnímaný samostatně. Na place herečka Amber hrála proti kaskadérovi v zeleném obleku, aby se později efekty správně sladily. Predátorův vzhled tvůrci chtěli, aby predátor působil trochu jinak než v předchozích filmech, primitivněji, skoro jako hraná verze druhu. Proto má jednodušší masku a zbraně, které jsou technologicky vyspělé, ale méně sofistikované než u predátorů, které známe z 80. a 90. let. Skrytý odkaz na druhý film, v závěru Naru získá pistoli s rytinou Rafael Adolini 1715. Stejná pistole se objevuje i ve filmu Predátor 2 z roku 1990, kde ji predátor předá Dannymu Gloverovi jako trofej. Tvůrci tak elegantně propojili kořist s původní sérií. Natáčení v Kanadě, film se točil převážně v kanadské provincii Alberta, v divoké přírodě, aby prostředí působilo co nejvěrohodněji. To v náročných podmínkách herci i štáb pracovali v bahně, dešti a mezi komáry, aby scény vypadaly opravdu syrově. A toto bylo shrnutí filmu Predátor, kořist, já vám děkuji, že jste se dívali a uvidíme se zase příště.